Tak Haničko, jsi připravená? Jo. Já jsem taky připravený. Tak tě tady vítám. Děkuju. Vítám tady diváky, všechny. Jsme rádi, že jste dorazili v takovým hojným počtu. A já bych chtěl říct, že jsem pozval Haničku na tento divoký večírek z toho důvodu, aby nám povyprávěla něco o tom, jak to dřívávěc fungovalo tady v divadelním spolku Tyl v dobách, které my už teda nepamatujeme. Hanička některý taky si nepamatuje, protože se budeme ptát i na věci, které byly před tím, než se narodila, ale mohla by o nich něco vědět, protože tady od malička vlastně vyrůstala v divadle v podstatě a setkávala se s těma dětkama a bábama. Jak ty jsi to říkala, ty kopretiny Starý nějaký? kopretiny. Starý kopretiny, ano, tady chodívali. Tak už mezi ně patřím. Takže já jsem právě tady z toho důvodu si říkal, že nebudeme začínat úplně od začátku. Říkal jsem si, že začneme rokem 1972, kdy teda to je rok, co jsem já objevil, ale podle mě to je jako nějaká falešná stopa, kdy ty jsi byla prvně uvedena v divadelním programu jako v kolonce herečka. Tak co se ti vybaví, když se řekne rok 1972 a konkrétně Polibek Královský? No, tak to se mě vybaví hodně vzpomínek. Ten Polibek Královský jsme vlastně studovali ještě předtím, než vlastně Tyl obnovil svoji činnost jako divadelní spolek Tyl. Jo, protože byla taková určitá etapa Rakovnického divadla, kdy ten Tyl spal jako šípková růženka, ale některý členové jako Tonda Holeček prostě honil po ulici děti a oslovoval svý bývalý kolegy z divadelního spolku a snažil se hrát pro děti pohádky. Takže tam odtud potom to přešlo tak, že jsme začali studovat něco jiného, to už pan Con se k toho chytil a kromě nějakých asi 3 inscenací jsme dělali ten Polibek Královský. A pak na podzim 72. roce bývalí tyláci oslovili ředitelku Městského kulturního tenkrát to byla Městská světová beseda, jestli by nemohl ten Tyl jaksi znovu povstat z popela, ustanovit se jako divadelní ochotnický spolek a pod zřizovatelem Městského světové besedy. A paní ředitelka Blahová s tím souhlasila, kvitovala to velmi dobře a byla velmi v tomhle nápomocná. Takže vystal další prostě problém, teda, že by to chtělo nějakého režiséra, který by teda udělal nějakou slavnostní premiéru k tomuto stému výročí. No a protože tenkrát nebyl k mání nikdo, protože Pepíček Gebhardt, který tady taky režíroval, tenkrát měl práci v Praze a byl dost zaneprázdněn. Eda Kalík přišel do Loutského divadla v Rakovníku a Tonda Holeček ten na ty pohádky si troufnul na nějaký takový slavnostní představení, ne. Takže se domluvili, že teda to zkusí oslovit znova pana Cona, jestli by teda něco pro ten účel nenastudoval. A protože se domluvili, že budou dělat rakovnického primase Diviše Rubína a že v tom budou účinkovat jak teďkon děti a jsou lidi, kteří s náma hráli teda o ty prázdniny dlouhý divadelní, že jo. Takže ještě osloví bývalý tyláky, který by si v tom chtěli zahrát a že by se to tak udělalo jako slavnostně. No, tak to dopadlo tak, že jsme teda studovali, no a my jsme měli ten Polibek Královský, tak jsme toho mohli hrát a hráli jsme to tady, hráli jsme to na různých přehlídkách, na Křivoklátě, takže a v Žebráku, myslím, jsme s tím byli, takže jsme to, jak si přifařili k tomu, že už jako spolek dělá, to k tomu
Polibu Královskému, no a ten Diviš Rubín to bylo opravdu velké plátno, protože tam bylo zakomponováno vícero účinkujících, protože s námi účinkoval komorní orchestr Rakovnický Zušky, který měl tak 50 lidí nebo 60, pak pěvecký soubor první ZŠ Hráček se sbormistrem Slávou Batym a nezbedný bakalář pod vedením, teď nevím, jestli se jmenoval František Bílek, to nevím, Bílka, takže to byla přesilovka, tolika lidí. Takže ta hlavní bomba pro to znovu otevření byl teda Diviš Rubín, ale v podstatě zároveň s tím se ještě připravilo i ten Polibek Královský. No ten už byl připraven, vlastně ten tady normálně fungoval, ale byl pod hlavičkou jenom Městského kulturního střediska, ne osvětové besedy, ale ten primas to byla taková vstupní brána. No. Jasně. Tenkrát, kdo neviděl Diviše Rubína, tak vlastně neexistoval. Jasně. Musel vidět. No, tak to musela být veliká událost, že se znova ten tyl dal dohromady. No. A vrátil bych se k té mý otázce, jak to, že nejsi předtím žádným programu uvedená, teď si tady dávno předtím už musela fungovat? No, tenkrát jsme programy neměli. Programy, nebo my jsme u té Lucerny v 67. tam jsme měli snad nějaký fotky, ale to nevím, jestli to bylo v archivu jako městského světobesedy, nebo kde, to nevím, a programy to jsme neměli. Jasně. Na plakáty to byly asi nějaký namalovaný, jenom sem tam. Takže teď bychom mohli teda se vrátit opravdu na ten začátek, jak ty si vlastně se dostala sem do divadla. No, tak mě sem přivedl táta za účelem toho, jestli nechci účinkovat. Já už jsem to někde vyprávěla. Připravoval Tonda Halček, připravoval Zlatovlásku. Tak jsem přišla na tu první zkoušku, že jo. Kolik ti bylo roků? 17. 17. No a mně se nelíbil ten princ. Nelíbil se princ? On se klaněl, jak když padají šraňky, tak prostě jsem si říkala, tady já prostě nebudu. A šla jsem, odfrčela jsem. A táta teda mě nějak nepřemlouval, nebo mě nic neříkal. A pak mě to bylo líto teda, jo. Ale on mi to nechal vykousat. Prostě pak hráli dál Popelku, že jo. Tak jsem si říkala, Popelka to. A nebylo nic. Nebylo nic a já jsem chodila tak voďapávala doma okolo táty a táta nic neříkal. A já až jednou přišla a říkal, ty hele, my bychom potřebovali někoho, aby hrál v Popelce Šaška, on Franta nemůže. Jo. Tak já, jo, tati, to já půjdu, tak to už jsem byla pokorná, protože pak mi táta řekl, podívej, když jenom přijdeš do divadla a vemeš roli, tak už je to tvoje povinnost a ty lidi, kteří jsou s tebou, nemůžeš prostě nechat jen tak, takže už to musíš brát jako svoji povinnost. Tak to bylo tam a pak to byly ty pohádky, no pak to jsme dělali ještě, já si pamatuju jenom Mluvící prsten a Šašek a královna. A pak přišel teda ta Lucerna, kdy přišel pan Con, protože asi viděl, že pan Holeček pozbíral takový docela prostě lidi, kteří o to mají zájem, tak prostě nám nabít, jestli bychom s ním nešli také hrát. No tak jsme přišli do té Lucerny, to byla taková první a zase veliký plátno. A to byl pan Con jako dělanej, no. V jakém roce teda bylo konkrétně to tvoje první účinkování, ten Šašek? To byl v 66. asi 65, 66, no. Jasně. Takže to už bylo poté, co byl oficiálně tyl rozprášen. No, ale on byl rozpuštěný vlastně někdy v 66. roce na jaře, ale to bylo prostě pro stagnaci, že jako pro to, že nepracovali, jo. No tak to musela být záminka, jo, protože samozřejmě, když se podíváš na seznam premiér, tak byly prostě v 64., 65. furt byly premiéry, takže co to je jako, že nepracuje, když furt byly premiéry. No v 65. bylo asi
čtyři premiéry byly. No, V 65. A oni to rozpustili v 66. v dubnu, tuším, jsem se koukala, ale to bylo z podnětu toho ředitele osvětové besedy a tak jako z podnětu místního národního výboru a ještě i teda OVKSČ, že jo, do toho měla co povídat, tak ty říkali, že prostě, když nepracují, tak ať se ta činnost prostě jim prostě zatrhne. No, ale oni pracovali. A my jsme pracovali pořád, to byly ty pohádky a vlastně jsme je využívali těch kulis a nějak z fundusu to, co Tylák tady nechal, že jo, tak jsme to využívali pro ty pohádky, takže, ale nebylo to oficiální, jo. To jasně. prostě Tonda sehnal pár lidí, teď jsme to nastudovali a hráli jsme to tady pro děti, jo v Tyláku. Takže se prostě normálně no, hrálo, ale jenom se to nemenovalo Tyl. No, ale jen asi pravděpodobně byla příčina v něčem jiném. Totiž podle Soběslavské smlouvy, která byla v 51. roce, tam se dohodli na takovém, jak mají asi pracovat kulturní složky Národní fronty, že jo, které nebyly pod nějakýma profi scénama, že musí prostě patřit pod závodní kluby nebo pod nějaký JZD nebo pod organizace prostě. A jakmile byl tahle v té organizaci, tak oni měli politický dohled. Každý ten soubor měl prostě jednoho člověka z KSČ, že jo, který dohlížel. A měli povinnost každý rok uvést jednu ruskou hru, jednu sovětskou hru, jednu českou hru, starou a jednu soudobou. Jo, a jestliže tohleto teda neplnili, tak pravděpodobně tady byl ten zakopaný pes, že teda oni nepracují, tak neexistují, že jo. Já jsem si taky trošku říkal, jestli náhodou to nemohlo souviset s tím, že umřel starý pan Lukeš, na kterýho si předpokládám nikdo vůbec netrouf, jako, a tím, že on najednou nebyl, tak najednou bolševikům narostly křídla a věděli, že to poměrně snadno rozprášejí bez něj tady, asi ne. Tak dalece jako do toho nevidím, ale samozřejmě prostě tím, že odešel pan Lukeš, to byl prostě tělem i duší, jo. To byl prostě člověk, který to měl pod kůží, protože jsem ho přivedla jeho maminka, takže prostě odvedl veliký kus práce tady, veliký, a byl to velmi nadaný herec, protože to asi určitě víte, že když tady dělali trilogii od Vrchlického Smír Tantalův, Smrdy podeme, ještě tam jeden ten díl, teďko nevím, to je jedno, tak on v jednom tam hrál roli, kterou na Národním hrál pan Pivec. A to bylo v době, kdy tam dělal ředitele Zdeněk Štěpánek, a protože Zdeněk Štěpánek byl kamarád toho pana Lukeše a vůbec rakovnických ochotníků, to byl prostě jejich člověk, tak když pan Pivec nemohl, tak si přijel pro pana Lukeše a pan Lukeš tam vystřeh prostě, jo. Takže to byl člověk, který byl... Moji rodiče o něm vždycky povídali, že Karel Lukeš to byl člověk s velkým Č. Což myslím, že říká všechno. Ještě bych byl rád, jestli bys nám něco povyprávila, jak to vlastně fungovalo v té vaší rodině. Já vím, že vlastně tatínek byl tady v divadle vlastně vlásenkářem, což je taky z dnešního pohledu neuvěřitelný, že amatérský ochotnický soubor měl vlastního vlásenkáře. Vím, že ty paruky vlastně vyráběl z valné většiny sám, říkala si, že jste doma i vyráběli Mastix a všechno a víceméně si prožila dětství mezi parukama. No, to tak pověz nám o tom trošku, jako o tom, jak ta vaše rodina táta vlastně... se vyučil vlastně kadeřník, jako holič, kadeřník a vlásenkář, jo. Takže on to uměl a tady z toho důvodu, a protože měli kadeřnictví jako soukromí, takže to vlastně to dělala maminka, se vyučila kadeřnicí až posléze, když teda
se s tatínkem sešli, že jo, a tak to dělala potom, no. Jinak se dostal do divadla prostě takovým obloukem, tenkrát Zdeněk Štěpánek napsal divadelní hru Kamaráde můj a se jmenuje a byla o trampech. A oni prostě potřebovali nějaký ty trampy, aby tam byly takový ty opravdu ty přírodní muži, tak se tam pár těch kluků dostalo a táta byl mezi nima. V 630. roku takže měli premiéru, tak on prostě. jako Trump se prostě dostal do divadla. Jo, jako tadyhletím způsobem. 630. říkám. 630. No. Jasně, No a no. pak už teda asi zřejmě, byla tenkrát těsný strandista, nebo co to bylo, co jsem jenom slyšela, že tak si vyprávění, takže tady asi potom ještě zůstal, třeba ho to chytlo asi to divadlo, jo, takže potom dostal nějaké, no a on hezky zpíval, což mu závidím. Jo, hezky zpíval, tak oni potom dělali taky operetky, ten hudební spolek dělal operetka, tak si půjčovali vzájemně ty herce. I ostatní spolky, třeba Sokol dělal divadelní představení, ale pro svý členy jenom. A třeba na Silvestr nebo na Vánoce nebo nějak takhle. A půjčovali si taky herce. Když se mi nedostávali do určitý role, tak si půjčili herce, takhle vypomáhali. Takže kde kdo prostě účinkoval, to i onde, no. A tak táta takhle tady zůstal, no, až do toho 24. no. On potom spousta vlastně těch kluků taky skončili v koncentrákách, že? Tvůj tatínek No táta taky, prošel, no. No, to odvezli v 39. vrátil se v 45. z toho koncentráku. Až asi v listopadu, no. Mě si tenkrát vyprávěla, jak si vlastně dětství strávila doma mezi těma parukama, ne? Protože No tam to taky jsem chodila sem s těma rodiči, protože kde by nás mohla, a ještě tady domovnici v divadle dělá moje teta. Teta Štěpánková, takže maminka mě asi vždycky odložila tak nějak u tety nebo co, ale když to bylo po večerech nebo něco, tak samozřejmě, že jsem tady mezi těma lidma brouzdala, no. A běhala a fakt mě to jako zajímalo, no. A některý lidi jsem úplně milovala. Zdeňku Svobodovou jsem měla hrozně ráda, pak jsem hrála v jejich puntíkatých šatech, že jo. To bylo takový to. A nebo jsem vždycky ty kluci, co hráli třeba v Hypodámii, že oni byli chudáci navixovaný těma tělkama, aby byli opálený, že jo, a měli takový bederní roušky, nebo co. A teď, když si představíte, se starý telák měli jen jedno umyvadlo, jak se teda z toho dostávali, jak se měli, to už teda nevím, jak tady odsaď. Ale prostě to nevadilo, no. Bylo to do hry, bylo to potřeba, tak se prostě každý vůbec se nediskutovalo, no. Takže všechny paruky ne, všechny fousy, ne, co se ne. potřebovali v nějaký hře. Fousy dělali třeba, nebo nějaký dodatek, ale aby dělal úplně celý paruky, to si nepamatuju, protože že je česali, jo, protože tady byly nádherný paruky rokokový, jo, z bůvolých těch žíňa, nebo co to bylo. To prostě byly nádherné paruky. Tady byla nádherný, prostě, co se týkalo paruk, rekvizit a kostýmů, to bylo prostě perfektní. Jo. No, to je taky neuvěřitelné, že v té době vlastně ten ochotnický soubor měl víceméně vlastní truhlářskou dílnu, ve které vyráběli kulisy, prakťáky. Měli vlastní švadlenskou dílnu, kterou vedla teda, jestli jsem to dobře pochopil, Františka Tučková. No. A tam si myslím, ale to bylo vždycky bylo takhle, že ty ženský, který nevládli jít nebo nechtěli jít na jeviště, že jo, tak zase pomáhali tady v těch paní Lukešová taky, že jo, manželka pana Lukeše, tak ta taky pomáhala jako švadlena. No a ty paruky, teda abych se k ním zase vrátil, tak ty vyžadovaly nějakou péči, to znamená po představení nějakou údržbu, vaše rodina pobrala všechny paruky, odnesla je domů.
A tam jim ty věnovala... dřevěný hlavy, že jo, také, a na ty se pak ty hlavy nandaly a prostě se načesali a pak se zase přenesli Pak se zase přinesli do divadla. do divadla, no. Jasně. Ale jo, a pak si pamatuju zase ty 60. léta, kdy teda už jako zase, jak bylo u pana Cona zvyk, že jak se urazil, tak odešel vždycky někam, někde si založil svůj soubor, tak tady zbyla kolem pana Lukeše taková skupina lidí, který prostě, oni se nepohodli, protože pan Con byl pro tu klasiku, antiku, Shakespearea a tahle ty plátna velký. A pan Lukeš a spolu chtěli zase už tu novodobou nějakou tvorbu, jo. To se bavíme, dejme tomu, první polovina 60. let. No. A tak se pan Con sebral při soudě si udělal svý divadlo Nová scéna, se to jmenovalo, a s ním odešla část lidí. A tady zůstali zase ty skalní tyláci a zase tam se přifařili noví lidi, přijdou, že jo. A tenkrát dělali prostě už teda jaksi takovou tu novodobější věci. Teď bych se tě rád zeptal na... Nevím přesně v jakém roce, ale vím, že jsi nějak lumpačila, byla jsi vyloučená z Tyla. Já jsem nebyla vyloučená z Tyla. Ne? Ne, já jsem dobrovolně odešla. Ty jsi dobrovolně odešla. Dřív než tě vyloučili. Tak to nám trošku povyprávěj. Já vůbec nevím, že mě vyloučili. Já mám do dneška členský průkaz s číslem 2712 nebo nějak takhle, tak to já nevím. Že mě vyloučit, to nevím. Ale můžu vám to povyprávět, jak to vzniklo. Prostě sešlo se nás tady hodně mladých, jo, mladších, a pak byla ta starší garda, že jo, a ty mladší. A ty by bývaly samozřejmě, chtěli, aby ta práce byla taková svižnější a ucelenější, protože my jsme třeba byli pozvaní na zkoušku a celý den třeba jsme tady, my jsme zlobili potom a samozřejmě jsme dostali nadáno a nedošlo na nás vůbec. Tak jsme si říkali, že by třeba mohli zkoušet jenom něco a nás pozvat třeba na někdy jindy, než se to celý dá dohromady. No a tak jsme se ještě prostě, a že bychom chtěli, a já už přesně nevím co, já si pamatuju jen, že jsme chtěli, aby ty zkoušky byly takový, aby jsme tu byli platný, aby jsme pak nezlobili na předsálí, nebo tak. A tak jsme to tak nějak si sumírovali, no a já jsem tady byla služebně tenkrát nejstarší, asi z těch mladých, tak jsem to přednesla těm našim starším souborovým kolegům, tak jsem to přednesla, že bychom chtěli asi také něco víc nějak dělat, nebo ano. A že teda, když na to my jsme si troufli, že když na to nepřistoupí, takže půjdeme pryč, takže všichni odejdeme jako jeden muž. Jo, a oni teda to vzali za palácovou revoluci. Jo, oni to nevzali jako, helejte, jste mladý, my vám věříme, nebo ne. To byl opravdu šrumec. Nebejt můj táta mrtvej, ten by mi řekl, jako, co si o tom myslí a aby od toho dala ruce pryč. Ale my jsme to nemysleli nějak zle, jo. A akorát jsme to zle přednesli a já si myslím, že to tady v tom souboru jaksi jakoby přetrvává. Ve zdech, a i když je to rekonstruovaný a ve všem možně takovým, že jako ta domluva na něco není jednoduchá, plynulá. Já myslím tady to, jo, a jak si to představíš, a myslíš, že to půjde a takhle, to ne. My jsme udělali palácovou revoluci, bylo nám řečeno, my jsme si sem každý přines svoji židli, já pak v archivu zjistila, že můj táta tu má tu židli taky, takže já jsem nic nedělala, aspoň po ní, já to už jsem se tomu smála spíš. No, ale takže právě oni prostě samozřejmě na to nepřistoupili a odešlo nás jenom 5. 5? 5.
No, 2 se potom ještě vrátili a 3 jsme zůstali, prostě plonkoví. Ale já měla co dělat, protože já jsem se vrátila, já jsem šla do Loutkoví, já jsem tam současně dělala Loutkový i Tylák. A to jako se Conovi moc nelíbilo, měl rád, když ty lidi byli jako na hákliku, i když třeba potom na ně nepřišla řada, tak já jsem šla pak do toho Loutkovýho. No. Něco víc o těch židlích, jak to bylo s těma židlema? To vím, to je takhle. Právě když to bylo jak divadlo v Ungeltu, jak říkal, že nám darovali lidi židli, že si sem každý přes židli, tak říkám, no jo, no tak u nás to bylo taky takový. Takže a opravdu dávali až ty příspěvky, jako akcionářský, a na to je ale tady kniha, kde je i napsáno, kdokoliv dál ze členů, a oni měli potom taky přátelé a jenom členy, který třeba přispívali, ale jako nehráli, ale dali příspěvky a tak kolik si zaplatili akcí a takhle. Takhle, že na to vybírali, no. I po lidech. Já jsem s někým se o tom bavil, jestli jsem to dobře pochopil, tak to bylo něco jakoby formou akcí, víceméně si ty členové kupovali akcie toho ochotnického spolku, aby bylo to už vlastně bylo i v té době, když se vlastně kupovala ta budova, že jo? No, to bylo právě aby vlastně 100 000 od toho a zbytek akcie. A pak vlastně ten, kdo zaplatil si tolik akcí, tolik peněz, tak měl svoji židli na sále v hradišti, kde bylo jeho jméno. To nevím, Mě to tenkrát říkali, že to takhle bylo. Jo, že tak tam měl to prostě asi jo. svoji jmenovku na té židli, na tom křesle, a když teda chtěl jít na nějaký divadlo, tak si teda musel koupit lístek, ale na tu svoji židli. Jo. A že se to neprodávalo, dokud ten člověk neřekl, já tady na to nepůjdu, tak to můžete prodat někomu jinému. On tam měl jakoby přednostní právo nákupu té vstupenky. Jo. Ale to právě jsem myslel, že nám třeba trošku vysvětlíš, protože já nevím, jestli jsem to úplně správně tady to pochopil. nevím, o tom nevím. Jako já jenom jsem si dočetla, že prostě jako táta mě taky nějakou tu akci, nějakou tu židli. Další divácký dotaz. Haničko, já jsem se chtěla zeptat, jestli máš nějakou svou soukromou inventarizaci, v kolika hrách jsi hrála? Nemám. 14krát je uvedena v programu. Mému srdci nejmilejší, co jsi hrála nejraději? To já... ono bylo všechno pěkný. Já jsem to prostě, já to mám ráda, tak já nemůžu říct, že něco bylo lepšího nebo něco. Ovšem, co mě dalo nejvíc zabrat, to mě udělal tamhle Jirka, když mi řekl, potřebuji pomoc s ostrovem Pokladu, pomůžeš mi. Jako když jsem byla v tom Loutkovém, že já za ty loutky mluvila, já jsem je nevodila, protože já s mou vejškou pak bych se strachala, když je potřeba, aby prostě, když má maňáska, tak aby byla spod trochu, to bych musela mít plechový boty, vysoký, takový. To říkáme z legrace, protože jsme měli jednu loutku, kterou vodili 3 lidi a byla to žirafa a byla velká a ta Jiřka opravdu, co měla ty ruce, tak měla plechový boty, internát, ten jí prostě udělal takový nástavce, že oni tu měli, tak potom to nějak prostě podlepili nebo něco, nějak to v tom vydržela. No a tak jsem říkala, že pomůžu jako s tím, jo. A on potom do ruky vrazil loutky a říká, bože, vodit taky. A já jsem říkala, ty jsi se zbláznil. A já to neumím. On říká, a jo. A dneska jsem mu vděčná, protože to jsem ráda, že jsem ještě tohleto zažila a že jsem to doufám zvládla. Jako, jo, no vidíš, tohleto. To jsem rád, Janičko, že si tohle narazila, protože to je vlastně věc, kterou já jsem úplně zapomněl zmínit, že on vlastně ten tvůj návrat po letech zase zpátky do Tyláku jsme přešli jakoby vlastně mlčením mojí hloupostí a teď díky Janičce se to připomnělo. Ty jsi tady vlastně nebyla zhruba od toho 76. Až do té doby... 2003. No,
To No, se až dělá do docela roku. slušnou pauzu. A... No tak já jsem... Jaký byl mezi ten návrat? Návrat byl, hele, to ti můžu říct, ona mě zavolala Alamatických a říká, hele, přijď, my děláme Prince a Chuděse, já bych chtěla, aby si se na to podívala, že jo to. Tak já jsem samozřejmě byla přítomná v Loutkovým, té proměně od toho zastaralého způsobu do toho novějšího, jo, ale ne v činohře, že jo. Takže když já jsem viděla, jak hraju Prince a Chuděse, tak já jsem byla úplně ovražená, já jsem říkala, že to je tak krásný, to je tak nádherný, to se vám povedlo, že to je úžasný, jo. Já jsem byla úplně u vytržení, jak prostě to ty děti, ale já jsem byla ještě i na tvrdohlavý ženě, jo, tady, protože tím se odevíral zrekonstruovaný telák, takže to jsem vás taky jako viděla a to bylo taky jako skvělý, protože já jsem byla takovej v tom období začátku, jo, to bylo ještě takový to divadlo, takový venkovský, jako bych řekla, jo, že to bylo to, prostě, nebylo to prostě podle mýho gusta úplně, jo. Já vím, že nemůžou všichni lidi, když ochotničí, nemůžou všichni lidi odnést opravdu práci jako výjimečnou nebo něco, ale můžou dobrou, můžou tomu dát, co jsou schopní. Je jich každý svoje 100%, jo? A to se někdy nedělo a to mě mrzelo. Já jsem se vždycky bála, že Panson zapomene text, jo. Tak já jsem se modlila za něj, aby to všechno odříkal, nebo tak, protože už měl věk a tak jo, že to nebylo tak, já nechci říkat, že to nebylo poctivý, to bylo, ale nevím, jak bych to řekla. Jak nějaký neumětelství si v tom viděla? No takovou trošku šmíru, jako, víš. No tam dokonce, co se mi teď vybavuje, došlo na to, že nějaká paní snad napsala nějaký dopis, ať už ten pan Con se na to vykašle, že už je starý a že už má jít do důchodu. Nebo... To byla ředitelka Městské kulturní strany, ta Městský osvětový besedy. Ta paní Bláhová prostě řekla, protože my když jsme hráli toho Primase už tenkrát ve 70, tak oni seděli na Radhause, jakože u stolu takhle dlouhýho v čele a on měl jako takový pultíkec a na tom měl knížku. Že jo? A on vždycky se upnul k nějaký větě, kterou pořád opakoval všechny. Já vás tak rád vidím všechny, nebo takhle, něco podobného. Takže to paní ředitelka už říká, že by jako... Já říkám taky, ono je umění včas odejít, víš, z toho, no. No a máš, Haničko, připravený nějaký moudro na závěr? Já nemoudro. Nemudruješ? Ne. Tak jo, tak Haničko, děkujeme. No, nemáš zač. Ten se s náma nazlobil hrozně s těma mladejma. Oni kluci teda byli taky nezvládatelný. Sláva to pána Franta, Švípku, že? To byla parta hic a ty prostě dovedli dělat prostě neplechu, no. A my jsme třeba šli pod Rabském, jo, po zkoušce pod Rabském, ale tam už bylo půl stolu, byli na Ježka, že jo, židle nahoře, že už nám nic nedají a my jsme říkali, tak aspoň go dají, vědět, tohleto. Tak něco nám tam dali, jenomže my jsme prostě řekli, a pivo nám dej tohle. No, jenomže my jsme tenkrát se odnesli od půl litru do té nejmenší štampadle všechno, jo. A popelník jsme odnesli.
A když jsme byli venku a oni náma zavřeli, tak jsme říkali, no co s tím budeme teď dělat. Stáli jsme tady, jak byla zelenina, tak teď je tam ta cestovka na těch schodech, říkala, co s tím budeme dělat? No tak jim to vrátíme, ne? Když nám to nepatří, tak jim to vrátíme. Tak popelník a všechny stromčky, takhle jsme jim dali za dveře. Před dveře, tak ráno si to asi sebrali. Jenomže někdo to Vaškovi řekl, že jo, a já už ho teďko nechápu, jo, že když by třeba řekli, helejte, ty mladí z toho tyláku teď dělají erotiku a dělali tadyhlete a oni tamhle měli nějaký blbej pint a něco takového a my jsme to nechápali, nám to bylo úplně fouk, jo. A teď už chápu, že ten Venca jako si říkal, no tě, Bůh, jestli někdy něco provedu, tak jsem vedoucí, tak já to odnesu. Teď Vašku, já tě chápu a jako, promiň mi to. Promiň nám to, no. To byl hezký závěr. Jo.